mai tau servisi Bosch pan Eduard Vrána. No a na startovní rampu k nám jede Pavel Ševčík a Luděk Vajďák, moravská zlínská posádka, která letos předvádí velmi rychlé výkony a zvítězili právě ve třídě 3. Hlavní svými výsledky na rozpětu Kopná, ale našel jsem, že jeden z prvních závodů absolvoval tady v Pačejově, tehdy ještě s Lenstrem.
Vítejte tady v Varažďovicích. Víme o vás, že jste závodníci, kteří závodí hlavně na Moravě, tak ten aplaus je o to zaslouženější. Vlastně jste byli nejrychlejším produkčním autem, i když poháry zkrátka dobře se díky té klasifikaci úplně... Evropa byl jeden z vašich prvních závodů z Mitsubishi kdysi, je to tak? No, oficiální závod to byl první, ano. Takže dneska tohle taková nostalgie. Dokonce jednu verzetu, kterou jsme před 13 rokama, 14 rokama jeli, tak jsme si zopakovali. Líbilo se letos taky? Líbilo, teď na verzetu. Luďka Vajďáka. Luďka Vajďáka, omlouvám se, mě se teď ty papíry nějak rozfoukaly. No a samozřejmě nejrychlejší posádka.